Já bych vám chtěl představit velice zajímavý komponent. Jedná se o obloukovou ochranu. V anglickém slangu to má název AFDD, Arc Fault Detection Device. Je to vlastně přístroj, který odhalí sériový oblouk, který je velice nebezpečný vzhledem k tomu, že díky jemu teda v uvozovkách vznikají požáry. Jo? Tento komponent se vyznačuje tím, že vlastně umí nejenom tady tu funkci, o které jsem se zmínil, ale je tam vestavený i proudový chránič a jistič. Takže vlastně v těch třech modulech je poskytována kompletní ochrana elektrického obvodu. Do té doby, než byla tato oblouková ochrana vynalezená, tak byly velké problémy s instalacemi a vzhledem ke statistikám požárů, které vlastně vznikají dost často z důvodu toho sériového oblouku, docházelo k velkým finančním ztrátám a mnohdy i k lidským životům, ke ztrátám lidských životů. Ten sériový oblouk vzniká z důvodu špatně instalovaného nebo poškozeného vodiče. Může to mít více důvodů, je to dejme tomu porušená izolace nebo dokonce porušená izolace díky hlodavcům, eventuálně izolace, která se poruší montáží nebo špatnou montáží toho vodiče. Tento obvod spolehlivě tuto záležitost pozná a vlastně je potom odpojen od sítě. Na tento komponent, tu obloukovou ochranu, jde použít i signalizace, to znamená pomocné kontakty. Jsou ty pomocné kontakty stejné, jako je na standardní řadu jističů nebo proudových chráničů. Je tady indikace optická, takové okénko, pokud je ten komponent OK, takže ta indikace svítí zeleně, dojde-li k nějaké poruše, je tam asi 5 provozních stavů, tak to okénko změní barvu na žlutou, eventuálně červenou a další indikace je potom ještě počet těch bliků. To je všechno popsáno v návodu manuálu. Tyto komponenty nejsou zatím uzákoněny nějakou normou novou, ale jsou doporučeny hlavně teda v instalacích, kde jde o lidské životy nebo se shromažďuje větší počet osob, to znamená dejme tomu školy, školky, domovy důchodců, eventuálně nějaké veřejné prostory, jako jsou nádraží nebo letiště. A tyto komponenty vlastně začínají být s velkou výhodou využívány. V USA je to uzákoněno jakoby povinné používání, je to už asi 20 let, je to z jednoduchého důvodu. Tam jsou vlastně ty dřevostavby používané běžně. U nás to začalo vlastně to používání těch dřevostaveb před 15 lety, takže my se tady k tomu povinnému uzákonění blížíme také. Těmto komponentům jsou k dispozici na našich webových stránkách i podklady, takže zájemci se můžou podívat, stáhnout si i ty informace detailní.